Zdarec lidi, vítám vás u nového dílu z Uncharted Territory 3 společně s Hruškou. Ahoj. Tak a je tu už pátý díl pořadí a točíme tento úvod už po třetí, protože v dvěkém svém Minecraft, když jsem otevřel tyhle zadlubané villagery. V minulém dílu tady prokopané nebylo, kde jsme to našli. A tady budou se někdy, jsme kopali, jenže já jsem se zatím kouknul do villagera a pak mi to crashlo Minecraft, vždycky když se tady kouknu, tak to. A obchoduje se tady za Ryzen, za tady ty, co jsme našli truhlách. No a ty obchody tam nejsou nic moc pro nás, už máme šatné strojky, tam nejlepší je šatné z dva kamenej. Mm-hmm. Takže vlastně nic moc, a jinak tam je třeba bone meal, ale to třeba nakopí Hruška, protože Hruška, když otevře, tak mu to nespadne, ale mi bude internet prostě nám. Tak a v minulém díle jsme dělali co, Hruško? V minulém díle jsme vlastně... Získali vlnu, lime a light blue? Jo, asi jo. A můžeš ještě? No, můžeš ještě. Chtěl bych se mluvit, jak v těch prvních, nevím, třech, čtyřech díle byla ten mikro jako divné, já nevím, proč tým spěkně mi to nějak blbě bere, takže nevím. To se pak omlouvám. No, přeměstili jsme se na Skype. Doufám, že to bude lepší. A tady si vybudoval trošku nějaký svůj dubstep, kdo už je, nebo co to tady je. Nešaj mi to. Jo, a Hruška, tady máš Robertka. To je Robertek. Počkej. Kdo se díval na moje Bed Wars, tak možná ví. Ale Robertek tam měl pek jedničku a nefaj raz pek jedničku. Počkej, ti před Robertkem. O. To je úplná erekt. No, necháme toho. Necháme Robertka Robertkem. A já si ho radši vezmu, ono to je celkem dobrá věc. No. Až tak je to Robertek. Omgo, Robertek, omgo, ne, jsem Robertka, já budu mít svůj, ještě já mám 12 levelů vlastně, takže já si můžu něco. Ne, a potřebuji v dnešním díle zase lepší helmu, protože jsem se mi s F8 ztratila i helmu. Jinak jsem se spojil dveč, šartné strojko Ameriky 2, a pak jsem si upravil brnko a uměl jsem si kalhotky. A to, okay. Ještě já si ještě, no, ne, Robertek. Když máš tady tu F8, ty? Kde? Tady. To je truhle. Tady. Tady, aha. Takže no. Jsme ztratili, já jsem slepý jak patru. Tak. Já si asi to si vezmu. S Robertkem. Já mám Robertek. Jdeme teda na další vlnu. A další vlna by teda mohla být Jillou. A tu. A Pink. Pink, omg, oh, Pink, oh. Já bych dal dneska zase dvě vlny. Ano, takže pokud to nebude zase nějak extra dlouhé a nebudeme zase chcípali v blbežci. Hruško, kde se? Ty jsi chcípal. No, je to 4-4. No to nevěď, ale jsem chcípal, tak já jsem dole. Dole, já jsem si jdu hezky po žebříkách, já jsem u těch spawnerů na ty elity. OK, tak pojď dolů. Už běžím. Vidíš mě? Jo, vidím, ale třeba do mě, co budu střelit já. Ne, pojď, keš na to, au. Oh. Já nevím, vůbec. Klička, au. Ne, tam asi nepůjdeme, co? Kam? No tam. Tam je jenom ta vlna. Ne, blbej. To je to rozcestí další. Jo. Jo. Já prostě jsem dezorientovaný, já nevím už. No. Jsi hloupý hoch. No, to si... Já nepřejdu, já tím svým kundišlápkem. Je to ještě daleko? Ne. To je prdela, že mi vypočítá speedka. Trefit se sám se svým lukem. To je něco jak na tom ultra hardcore s tou vodou. Ano, přesně tak. Ty foko. To opravdu umí taky nuška. A tady jsou nějaký šipy. Ty šipy? Já mám stack a něco. Ježiš, to tady vyházím. Ne. No už to znám zase na mě. Stav jedničky to nepotřebuje. Ne, já vyhodím Robertek. Robertka si ne, jestli stačíš Robertka, ztratím potom. Čok jo, Robertek. Tady je. Dva stejky. Ještě strkáme si Robertky. Okej. Trošku chylný, dobře. Tady si tam dva stejky. Tak, a postel si vezmu. Takže jo. Zmu se vyspím. Jsme byli v hlavním díle. A tady je co jako, to je nějaký sračky, tak jdeme. Pink, ta je yellow a tady je pink. Tak pojď. Já bych šel do pink, protože pink je prostě barva mužů, že jo? A přijde do mě jenom, že...
Sice všechny barvy jsou holčičí, jo, tak... Ale... Prostě pink barva, prostě... Co to máš? To si vem. Ty jsi takový hasič. No, já hasím ten tvůj žár. To věš. A dal, já si vím, jak je data nejfiková písnička, nebudu tady zpívat, protože... Já se nejfika nedívám. No, ty jsi strašná mamu. Jestli mám jeho teďka, se nepočítá, hele. Já to jdu tady prozkoumat, nebo pojď taky. Já ještě ty, já jsem ho naspal dolů. To jsem říct, že ještě fanoušek nejfejka, ale... Ještě. Exbaty si beru, Enderpearl si beru tentokrát já. Meď si vem ty jaký. Ne, a to všechno. To bych chtěl být už nějaký ten enchanting. OK. Jestli mi křupne moje F8. Neměl by ani slyšet to klikání myši. To vyrašuju, když mi tady ty spamnery. Taky raši. Když jsem spaj, počkat. Já jsem se když máme písmo. Máme, nemáme, my máme hard. Máme hardcore, my jsme úplně hardéři. Ty pak, tady jde. Tak teď to nekrým ani se straničkou. Tak můžu se na papínka. Ahoj. Tak pojď, ne. Pojď, pojď, pojď. Ježiš, jsem do ubíru. Šna to! Ty jsi debil! To nebyl já, tvůj skeleton tady vedle mě, už jsem zabil. Ty jsi nazart, vole, já mám tři hápka. Když to nebyl já, tu ten skeleton. Ty jsi se popálil. Kde seš? Ještě já se nadou. Jo, já jsem se podpálil, si to tam zapaluje sám pod sebou. Tyvo, potom se díváš ti zničí ty brnka, jo? Tak toto je opravdu. Moc? Bože hrušku, já tě zastřelím asi už brzo. Mě? Střih. To byl ten skeleton! Střih. Jsem zpět a hruška s týma neudělal nějaké sekirky, můžeš mi prostě ukázat. Je tam šapne zpět? Na sekirce. Jep. Nějaké. A to 9,25 damage, co je lepší než můj meč. Ale je to... Já? Tady no, já jsem doma. Ale teď jsem před tou bránou do těch... Jo, do těch... bránou, no jenže dobrý, jenže já nejde ta brána, víš ty. Jak kulko. Prosím tě, nevstekej se, jo? Lidéček, lidéček. Jo, dobrý, klid. Nebo jen návod... Já teď kopu železo. Jak tě... Tady ta brána, aha, to je brána, jo. Kde seš? Už tu, tady jsem. Pokaž mi tu seker. To tu tady je, když jsme ani nebyli, okej. Okay. Tak jas... Já jsem dezorientovaný. Tak, ale hlavně mám Robertka. Já tak, já taky. A teď kopu železo, když tak můžeme udělat potom železný ty věci. Ne, já mi jenom chtěl železnou šubu. Já dám nakupu taky, protože moje F8 prostě fotovo. Ne to prdá, tam vlastně i silk touch. Pam padam padam padam. No tak já to mám ještě nakopat, protože... Okej, okay, mám... Tady pojď jsou ty spawnery, pomoc. Tak je rozkopej, chytráku. Jednu naše ugrilované prasátku tam psalo, že všechno dělá hruška, což není vůbec pravda. Hruška byl bez mě úplně v prdeli, že hruško. Jo, nevím, jestli tady umřel. No. No pak pane bože, ne, protože tam je střelil skeleton nebo ty, tak zase by mě něco vystřelilo, hruško. Ten skeleton se jmenoval Josefino. Já jsem ho chtěl pojmenovat, než tě zabil. No, než jsi duchl. Kde seš? Pomoc! No? A prej, že by, protože já bych prostě, no, okej. Kde seš? Skeleton! Okej. Já si chci vidět, že tu zase jenom seker, když propal neser mě už, ale. Počkej, já, kde to jsme? Už já jsem, to si, odkud jsme přišli, by mě zajímalo. Okej. Kde seš? Děkule. Já jsem té brány. Jo, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím. Tu jsme přišli, ne? Jo, tady ta brána. Okej. Tak čekej. To můžu ničit? Já vůbec nevím jakože... To něco je? No, to tam jsem kopal. No. Tak, co to dám pryč, co to dám pryč, co to dám... To můžu kopat dřevěným knupáčem, jako... Pojď prstě. Jako seriously? Pojď. Ne, nemůžeš, pojď. No, dívej na tu moji opé sekirku, no. Ty jsi takovej mamlas. Mám ji. Ne, mám tady to máš. A vrátíš mi ho. Ukáž? Efficiency X! No to se mi hodí. No, tady máš, že jsem tě. Pojď sem. Počkej, já jsem zorientovaný. Mentál.
Já se jdu podívat, kudma jsme přišli. Protože já fakt nevím, kudma jsme ani přišli, hele. Já vím, tam je ta brána. Troško, usrně. Jo, ježiši, nekřiš tam. OK, jdu za tebou, dobře, nekřič po mně, pojď sem, tady jdeme dovnitř. O tebe nekřičí. Teď tam je nějaká dírka, pojď do ní, pojď do mě. Tak, pojď. No, tady jsou česky, vidíš. Nenech mi nějakou česku, prosím. OK, nechám ti všechny, protože tam jsou samé šity. Tak to berem, to je to dřevo, aj ty to. Čoskole to ne, ahoj, rozbík, founder, nemáš nějakou česku, nemáš, čau zombíku, no dobrý, tady je další spawner. Máš nějaký uhlí, Kruško? Máme doma, myslím že. Nebo půjdeme se nakopat. Myslím, znamená hovno. Když se tady podívat, no, tady se spawnou zombíku. Anti, tak to beru. Tady je knihovna, no, spawnery, no. Jakule, ty jsi strašně pomalej. Tak mi nebereš... Dobře. Základní věci. Tady, jo. To je česka, ty se zde nevšiml. Tady už je, já vím, tam jsou samé šity. Jo, tady je elixír. To je emerald. Je. Tak. Ty šité, nestřeji po mně. Ty šité! Mám taky luk, a nebudu se ho použít. No, chcipni, pavoučku. Trošku nehrej si, já to vždy můžu nevšimat, prosím tě. A pojď mi pomoct. No prostě, já už jsem skoro u konce. Já nevím, jestli tady něco má být, nebo já fakt nevím. OK, spawner. OK, chcipni. Chcipni malý... Ty... Malý teploušek. Tady je Franta, toho... Já to probírám jako česky, jo, takže... Spí, no. Jo, tady je v pohodě, to je za česce. Je! Helma a iron botky. OK, beru. Helmu potřebuju. OK, dám ti ho. Tady je Franta. Já jsem tě slyšel, jak si bochnu. To je to trošku těžší. Jo. Okej. Ty vole, tady asi 30 frantíků, jdi to. Já vím, já jsem ti tam spawnul, sorry, já nechtěl. Nechci si radši portnout, hele. Protože jsi strašně za mnou. A já jsem to tam trošku... Tady další česka je, tady jsou věci. Reaction 3 potky. Ne. Tady je zrucha. Okej. Takže, OK. Mám celkem dost věcí. Night Vision ten si hodím. OK. Nechte mě, pavoučci. Nemám vás rád. Ne, ani ty skeletony nemám rád. Ako máš rád, prosím tě? Já mám rád všechny. Takže i mě, jo. Jo. To je věcí! Ty vole! Ne, tady jsou ty fišky, Co? Ty vole. Jakule, prosím. Portí se. Neportuj se, dobrý. Ruškej s frér. OK, hruška nejfrajer. No, tady jsi měl regen, ano. Pěkně, tady, hodíme. OK, mám plný inventář. Mám skoro rozbitý gaťky. Ty vole, jak... To si za mě děláš, Jakule. No. Ano tak. Já už jdu. Cestou, ne cestou. Ty fišky mě tady štvou. Co tě štve? Ty fišky. Já nám bloky. Fišky? Klamfy. Jo. Ale už slyším hrušku. Tak to byl fakt skill. Mě vybouchl creeper do pavučiny. Ne, Jakule. Jakulku, prosím. Ne. Jakule! To ptá, nejko ty! Co jde, pomoct! Pomoct, Sluška! Já nevím, já jsem tady... Kyně, ne vole! Jí tam je asi 3 triliardy! Já vím! Já nechtěl. OK, já se tady zakopu. Tak! OK. Ne, tady je fiška. Tady taky fiška. Tady není fiška. OK. To je, já toho autora nenávidím normálně. Já ho miluju. Já ho nenávidím, to je... No super. Tady vyhodíme věci a jdem. Ne, tady je to. A jdem se dostat nahoru, mám bloky, jenom železné bloky, OK. Napapám. OK. Zabiju věci. Já to řeším profesionálu, ale to jsem věděl, když se najdi, tak...
utíkám. Bože, ping je tak strašně těžká, prostě nemá, prostě může, že jo. OK. Tak. Tak řeknu ti, co tam bylo. Fire Respect, Unbreaking, Unbreaking, tady mám Goldovou tu. Jdu vyhodit kraviny. Ne, tady je fiška. Tak. Oh, mám čas svoje production 2. Ironovej. Pro tebe. Hel, pro sebe. Se mi rozbí. Rototan flash nepotřebuju. Iron... Ne, já nemám čím kopat už. Jo, to je to, co nepotřebuju. A jdem nahoru. Já jsem tam pořádně tak kempil. Já nemám už ani jídlo, pomoc trošku. Já mám. Nic, já sobě jít nemůžu, ani nemůžu, protože... Jo. Já nevím, kurva jsem přišel. Asi to... Kurva jsem... Já nevím, kurva jsem přišel takhle. Troška vidíš můj nick? Nejsou bloky. Já vidím tvůj nick. Jo, jsme. Prim. Ty seš něj tady? Kam jsi šel? Doleva nebo doprava, doleva, do tady. Frantíkama. To je nějaký dřevo, byl jsi kolem dřeva? Jo, asi jo, pomoc. Hop. Já nevím, trošku pomoc. Jo, vidím tvůj nick. Nej, pojď pomoc a nečím. Tvůj velký nick. Umři, pane bože, umři, dobrý. No, aha, tak tady je Masterchef, tady nejseš. Kdože tam je? O, to je papaní, ty vole. Pomoc. Tak se portní, kaž na to. Takže já se k němu portnu, protože vy byl moc pozadu, aby byste nevěděli, co tam brštička dělá. Okay. Takže... Okay. Takže vidíš tu pěknou polívku? Když se pěje do téhle truhly? No, bože jídlo. Tu polívku nech. Dej mi krumpáč. A jakule. Tady máš chestplate. Berem. Kuky berem, ale berem těch 8 minut. Tak. Tady je toto. Tady vyhodím kraviny. Okej. Co máš, Masterchefe? S čím? Flying pen! Ty vole! Čumaty gatě! Diamantový! Ne, tak já se nemůžu čumět, když lásko to. Ne, to by to spadne! A jo, vlastně. Tady nemáš tři ty emeraldy? Mám dva. Oh, pojď, potřebujeme jeden. Vzhledem k tomu, že mi to tady určitě spadne, tak tady to střihnu. A jak se nestřihpojím, tak to se zapnu, takže střih. Tak, jsme zpět. Bohužel mi to zase spadlo. Jak jinak, takže posuneme toho retardovaného villagera. Tady je cake, neberem. Jakule, je tady trošku luk, punch X, I'm breaking 4. Dáš mi ho? Mhm. Jsme taková snipa, strašná. O ty vole. Diamond sekýrka tam je. Ne. Ne to prdele, pozruško. Ou. Oh. To je full iron. Pomoc. Myslíš si zase partnout? Odrefu toho Masterchefa. Jakule, nechci si radši partnout. Protože tady to už trošku těžší, já jsem to tady trošku přespanoval, to je pravda. Za to se ti omlouvám. Zabiju. Tak pojď se partnout. Jo, vidím tě. Já jsem kousek od tebe, se neportnout. O ty vole, kolik tady je. Okej. Okay. Takže vezmu to. Myslíte, co kem mi tady jídlo? Tady mám bloky. OK. Ty vole. OK. OK. Já nebudu brát uhlí, to na hovno. A tam mám nějakou efišféru, jak jsem se díval, myslím, že na někoho. Na nosíka, myslím, že to bylo. No, Ruška prostě pozoruje ostatní youtuberky. Hele. Dívej se na toho tvého, nevím jak se jmenoval. Jak jsi mi to říkal, jak jsi mi tam poslal o něco víc, no? Klam fišky. To jsou fišky. A jak jsem dostal ta buzna? No, teď umřu. OK. Ne, Zajakula! Jo, zničil jsem to všechno! Ještě tady. Kdybych jsem řekl, že to nezničíš. Okej. Potřebuji lepší krumpa. Mgl, tady to je strašné, vlastně to je úplně super. Pro tebe, v sverku! Nemám, aha, nemám bodky. Ruška, vozír! Hača! Ahoj.
Já jsem nechal ty věci v té česce. Tak je. Jo, tam v té. To ti chybí. Tady máš F4, tady máš šipy, jde mi jeden šipek, prosím tě. Teď dám do toho ty knížky, když tak potom se sem vrátíme. Ne, ty knížky si vezmu. Ty mám ty dobrý. Breaking, ten se hodí. A Fire, ten se taky. To je tak strašná hra, toto. Protože jsem vybral. Hí. Tak pojď. Vem si ty šipy. Ještě jsem do drtka na hudbár. No. Pojď. No, to tam ještě toto. A strašně, dělej, vem si to a pojď. Pojď to rašnem. Dělej. Čekej, já musím moc věcí. Tak neházej mi ty sračky. Ty máš ty šipy. A já mám šipu dole, že šipu zrušky. Pojď. Buchni, buchni. No tak raši beze mě, no. Pojď. Čekej. Jdeš? Jdu, ale musím chvilku počkat. To je všechno, co potřebuji. No, nepotřebuji. Ale honem. Zase nemáš rádlo. Pojď. A dívej. A pojď. Nemám žádnou. Ok, ani se nezastavej, to je krum. Já myslím, že už jsem to tady trošku... To je mrt. Co ty jsi takový... Sorry. Pojď sem. Jakule? No, co je? Seš. Troška sereš. Mně? Je to smrátka tady. Prosím tě, porni se. Jsi takový mama, že... Ježiš, mě se zastavila. Hello, my... My friend, ha! Oh. Co? Takový mamas. Bylo, ty jsi pak kluky, mě nebo... Tady máš ty věci v tomhle, tady. Co to je jako? No věci, pro tebe. Než drink, oh my god. Dveře! Jako le? No, já potřebuji... Dívej. Pojď sem, stopni si k tomuhle bloku. Macha. Na, tady máš ten tvůj luk, já jsem tě hodil, já jsem tě vzal tady. Co to je za luk? Jo, ten punch. Uni, uni. Okej, tam jsou nahoře lajzové. Hruška, frajerís. Kokot. Ty kokos, ty kokos. Vykopal. A pojď, a pojď, a pojď fajty. No, bitku? Zničil brnko, to nevadí. Jakule, otevři mi, otevři mi, otevři mi. OK, mé diamantové bodky jsou rozbitý. OK, teď si vezmu náhradní. Čespoň si taky vezmu. Co? Taky locker si ne? Ať doma plní vlnu i já, no a Hruška si může. Hele jo. Tady. Abych šel už tu mám, pojď. Co tady? Co to tady asi je? Sorry. Můžu to Hruška, já to zabiju, ještě jednou mě podpálíš, lejtka. Podpálím ti je já. Ne, klon fišky, klon fišky, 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 fišky. Jsem do prdele, ale... Měl bych vzpomínat na skypu, ale to nevadí. Pojď tě, kule. Hača, hača, tak. Jakule? No. Žeš. Jo, tak. Tak. Pojď. Jakule, nemáš helmičku. Puso. Pojď. Tam máš helmu. Kde? Tady. Jo, aha, ty máš. Lepej. Takže. Pojď. Tak, pojď, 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 pojď. Říkám ti, pojď. A tam bylo ještě něco dál, ale... Kaš na to. Nekašu, tam až to bude... Fucking rush. Já tam jdu. Oh, to je regen. Nemám rád ranty. Ježiš, zas ty fišky. Jo, ta strička, luxus. Aha, tak asi není luxus. Tak. Takže, já bych chtěl najít...
Tady je, prosím vás. No asi už půjdeme teda domů s touhle vlnou a asi už to zloučíme, protože já to nemám. Mám nové rozcestí. Nové rozcestí, jakule. Dobrý, já už ale nejdu. To si děláš ten prdel. Co? To budeme chodit tu dálku až sem. Či? Počkej. Takže tady se asi zabydlíme. Kde? Tady. To vždycky půjdeme za kamerou, nebo že? Já si tady vložím spavan. Tak. Může tady postel, nebude tady nebo timeset. Se můžu rovno vyspat. Ne, já tam, já na své melonky. To si já ze mě srandu. Jo, tady jsou tady taky něco. Já si myslím, že se spíš budeme u těch intersekcí zabydlet. Ne, kam jsi šel? Já tady. Tady ten MasterChef. Tady něco, já. Já se tady ani nedívám, co se to... Já jdu vykopat všechny ty spawnery. Ne! Trafa! Jsi amatér. OK, Night Vision. Vezu tady rychle, protože potřebuji jeden ten. O! A protože tady ten nemůže být, že? Ten... Hodiny, OK. OK. Protože tady ještě truhle. Mrkní tři. Mám 30 levelů. Jakole, tak já bych, počkej tam, když tak u toho Masterchefa. Straničku ti to dá, jo? Oh, nice. Jo, má straničku ten hajzl. Jak u toho Masterchefa, už domů. Tak, já bych to, tak nevím, jestli bychom to ukončili, hele. Já bych to... Já si myslím, že jo, dojdeme domů a jdeme. A já ti děkuji, já mám jít jako domů. Se. Tady. Vrtka na tebe. Okej. Když já, počkej u toho Masterchefa, se tady podívat, jestli tady nejsou ty, protože já mám fakt už rozbitý leginy. Okej, okay, tady jsem nějaký chytrák stavil glowstonem. Hele, troška. Já jsem jako chytrák, ale jenom dobrým slova smyslu. Okej. Okay. Já mám 40 levelů z toho. Máme teda hodně věcí. Tady by... Mohla být truhla s tím papírem. Teda s tím emeraldíkem, hele. OK. Já se ještě podívám, jestli to tady někde není. No, to jsem si od tebe pomohl teda. OK. Já jsem se toho zbavil, nebo v inventáři jak. Tvojí celuku, hele. Ale já už jsem venku. O, tady je nahoře čestka. OK. Ne, já jsem se bugl. OK. Chcete truhle? Krumpáč F2, protection 3 gačky. Když si vezmu. Že jsou goldový, ale to nevadí. A bloky, to se hodí. Na tom toto. Tak. OK. Prosím. Night Vision, beru. Ha. To je... Ne! OK, tady už jsem byl. OK, tak já už jsem tady. Ne. Už jsem tady. U toho. Tak ale bych to šel ještě proskoumat tady do téhle berány. Ne, prosím, neportuj se ještě. Ještě ne, ještě sportu, potom ještě. Já se chci podívat do toho Masterchefa. Jakože. Nebo jakože jak to spíš to... Nechci ty gať. Jsou OP. Já nejpřímo pro mě ty kačky. Ježišmarja, hruška, tady... Co tam vedal? Je tady pořád chcípem a ty chceš... Jseš u toho Masterchefa? Jo, dá se říct, že jo. Kde seš? Rovně. Ne? Proč půjdeš rovně? To je Masterchef, to mějme jmenovku, tam vidíš, že mějme jmenovku. OK. Já jsem všechny krumpa... pojď sem, jdem si tam nějak rozstřídit věci.
Ne, Franta buchu, klám fišky, no super, no bum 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 bum. No super, super. Ok, 40 na levelu, why not? Tak, já jsem u Astra? Tak. Takže. Tak, teď si vyhodím, co mám rozbitý, úplně všechno, ok. Masterchef, kde máš ty gačky, nejme je. Jsme zpět po výpadu serveru a my se s vámi tam příště už jenom rozloučit. Jo. Dostaneme se tomu za kameru, protože už jestli to se spadne, tak to. Luška si tady bude stačit dokoupit ty své ultra Pačky. Super nigga kalhoty, aby mu neplápala. No. Až tady jako nebude, protože když je tady, tak to vpadá, takže. Jo, aha, on to bude mnou, aha, server closed, aha, bude to mnou. No. Tak a jinak máme plný inventář, máme pánovičku, máme Robertka, máme vlnu, takže máme dost věcí. Já to ještě dostřídím, vezmu jen to, co budu potřebovat, třeba na to potřebovat. Tak a já se na teda loučím a trošku pozdrav, no řekni ahoj. Ahoj. Say hello. Say hello. Tak já se na teda taky loučím a čau.